otevřená psy. Hezky prší. Tamhle ta paní v tom červenom, to je brácha našeho Kentese. Jste tu sami jenom. Jo, jo, jsme i tím nejmenším autem, jsme doma. Jsme složili sedáky, aby jsme našli. Jasně. A to je ten Iron? Iron, no. Jo. Iron. Irona jsme taky měli. Jo. Toho k tomu říkají Iron. Aha. Kde to mají německy, kde si vybrali oni, který mají. Aha. No, přitlačuje. Mám dače tu český rozhodčí, protože on rozumím to rukou. No, ještě jsme nevěděli. Zase si bylo muset nechat, že to bylo vůbec nevěděli, co to. Tak holky umějí něco, ne? Anglicky, německy, ne? Anglicky, německy, ne? Anglicky, ne? Aha. Jsi vytáhla lešníček, jo? To jinak nejde asi. No, to se dívali, to se mi něco lezlo po zádech. Ne, mi něco lezlo po zádech. Natáčím furt, ale... Jo, tak, že to tam bylo, jo. No, to nevadí. Je moc hezky, no. Už jste byli? Jdete do šampíku. A už jste kryli? Ne? Ne. Žádná ho nechce? To jsme spíš čistý. To máte kritéria zase nějaký. Aha. Ale byl dobrý chod. Oni se nám teď ozvali samý vysoký ocesy. A to prostě nejde. Je Erina tam vysoký. On to má po mně. Ale to prostě mluvit, že to bude nakonec. To je jedno. To je brácha náš. Kentě se. Mám ty tyčky furt. Já jsem tak ráda, že tu nemám ty psy. To by bylo hrozný, by byl zaklákaný. Třeba přestane, než pojete na zadu, hele. Thank you.
Jo. Tam je jízdička, také tam provázek. Budete to mít s tyčkou. Já to točím. Já vám pak pošlu odkazy. A já to dávám na Facebook, takže a je to na YouTube, takže to tam uvidějí. Teď jsme byli v Praze. Ta jim dávala tužbu, to běhali chudáci. No. To už ti stejně nepomůže, ahoj. Cítím závan. Čo?
Já to vím. Jo. Tak to posunou kousek, ještě kousek, ještě kousek. Jo, děkuju. Já vím, to jsou takový ty drahý dešníky za 90 korun a tak. No. Já je moc nepoužívám, protože já ho vždycky někde nechám, jo. Tak to mám v autě vždycky naložený, ale stejně ho nepoužiju. My jsme byli za Santa Katerina, my jdeme vždycky do toho, prosím tě, tak tady padá za tím. No. To je lepší, no. A to jsem si letos nevzala. Vždycky ji nosím a...